Čau Spárec lidi, holky, kluky, vítám všechny v míru i nemíru. Takže jsme teďka v opuštěné budově, kde se naposledy stala prý vražda někoho. Víc tady No, známý Urbexer. já už jsem tenkrát byl takový dvakrát a tenkrát v roce 2001 zde byl jeden senior a jednoho večera mu jsem přišlo pár zlodějů, svazili jeho židli, okradli ho a umlátili ho železníma tyčema k smrti. A od té doby je tady v tom místě fakt jako extrémní atmosféra. A my už je na to. Hezky pěkně. Ale jdeme po ní tady nahoru. Jo, aby se vidělo, co taky ještě tady. Nic. Tady. Ještě já kouknu sám. Tady nic není. Takže jdeme zpátky dolů. Tady je to prodlouží. Takže pojď dolů. Jebla. Ale to je funkční. Co? Tam je... Ne. Tak to někde to nemluví zámek na holky blbou. To co? Když tam ty dveře, jestli zkusil tež tady vidíš. Jaký? Vypadá to byla poučená, ale dole co nepočítač to otevřít ty dveře. To je divný. Já kouknu tady. Uhlí, ale asi to není uhlí. A mám se vodu. Tenhle jsem přišel ten kotlár. Já jsem přišel rychle. Já mám to dveře. Tak pán Bůh hodík. Ty vole, ale to je taky divný. Tam zde bývají sousedi. Já kouknu sám. Tak co? Oni to zabarikádovali, no tak alespoň něco tady natočíme, no. Tam otevření okno. Hej, počkej, tady nějaký okno množstvem. Tam stojí pán, tam stojí pán. Tam stojí pán. Co je? Ty vole. Co je? Tam stojí pán. No, prostě stál pán na pozemku. A ona má na kameře, ale stál tam pán. Kámo, proč to zadělali? Jaký tam se jako bez dělat, nebo co? Ne, jakože tam přímo, že tam stál na pozemku pán. Ale... To je divný. To máme kurva smůlu, ty vole. Jenom nikudy se nedostaneme, jo. To mě líto. To se těšil. Taký urbexík. Tady kouknu, hele. Já si možná natočíme, ale... Tady je nějaký židla, tady to nějak
Nějaká zeď není. Tak to jo. Tak smůla, no. Soudruhu smůla. Teď vypadá jak ten zámek, ale zároveň prostě chápeš, ty to vypadá jako ten zámek prostě není, ale to je se jak otevřít. Dá. Takový chápeš, jak ten zámek jakoby je? Pičem. To pejsek na tím točí. Tak vole. Míru, ne? Že jsme v míru. Ty vole, já jsem tam chtěl jít. No nic, no, to jediné, co se od nás čekal, to je to baráku. No, dá se říct barák. Jakoby ono, je to baráček. Tak Marťas, takže konec zase videa. No, bylo to zajímavý, no. Tak doufám, že se vám video líbilo, dávejte odběry, lajky. A bohužel, no, nás vyhnal pes. Nás se vyhnal pes. Tenkrát vyhrál pes, ty vole. U tomto baráku, u tamté budovy nás vyhnal bezdomovec, u této budovy nás vyhnal pes. A to bylo divný. To bylo divný, že tam prostě nebyl průchod, ty vole. A celý jsme to procházel, že Marťas? No právě. To je divný. No, tak doufám, že se vám líbí tento YouTube kanál. Čekejte více videí ohledně aut. Nějaký něco, může najít něco jiného. Ochutnávky může. Ale kdo ví, může se něco najít. Čau.